Merenda, původně teda ve středověku svačinka, je dvoudenní slavnost, která se tradičně koná v Novém Bydžově už od roku 1750. Takže je to jedna z nejstarších vůbec lidových slavností v České republice. Takže sami můžete vidět i v rámci bohatého programu, který letos je spojen zejména se s oslavami 150 let gymnázia, protože právě z škamen gymnaziálních většinou pocházejí pan táta s paní mámou, hlavní představitelé merendy. Oba tyhle ty představitelé jsou voleni, ať už klasicky lístkovým hlasováním nebo na internetu. Vydávám vám na dva dny prapor studentský, co symbol vaší merendy, a dva sudy piva, osvěžení vašeho ducha. My tady zastupujeme všechny studenty v okolí a po celé republice vlastně. Nejsem moc člověk, který by se dopředu stresoval, většinou to přijde až ten moment. Tak a teď už slavnostně máváme, rozvíjte to. Teď nás vlastně čekají 4 dny oslav, začali jsme včera krátkou besedou a skončíme v neděli. Je více jak rok a půl, žáci, učitelé, nepedagogové se podílí na různých přípravách od programu od A až do Z. Prostě jsou to výborní děti, na který je spolehnutí. Zaplať pámu za ně, kvalita to je, ne kvantita, ale kvalita. Splnili zadání, tak jo? Velká gratulace, jsem moc rád, že to zůstalo doma. 3, 2, 1, teď! Dobrou chůrku! 13 kredníků! Návštěvá z Brezna! Nikto si to nevie predstaviť, aké to je. To myslel som, že ich bude 6, nakoniec ich bolo 13. A o to viacej ma to teší, že som prišiel sem zastupovať mesto Brezno a že sme získali takýto výsledok. 3, 2, 1, start!